Dobrý den, já vás vítám v kurzu Vaření se studenty. A pane kuchaři, co jste si pro nás dnes připravil? Takže dnes jsem si pro vás připravil salát s rukolou. Jako ingredience budeme potřebovat ledový salát, obsahuje hodně vlákniny a vápníků. Dále řetkvičky, obsahují hodně draslíků, pak to zde jsou rajčata, obsahují vitamin C, beta-karoten a jako poslední pro naše zeměpisné šířky trošku netradiční rukola, avšak obsahuje hodně beta-karotenu, vitamínu C a je dobrá na regeneraci jater, detoxikuje je. A dressing bude spočívat v tom, že si rozděláme bílý jogurt, dáme olivový olej pro labužníky s bazalkou, dochutíme pepřem a solí. Především bych chtěl podotknout, že je důležité všechny ingredience pečlivě omýt. A základem každého kvalitního salátu je zelenina, která je čerstvá. Takže salát si natrháme do mísy, je ho asi tak 200 až 300 gramů. Jako další si nakrájíme 6 řetkviček na kolečka. Pane kuchaři, nestalo se vám něco? Ale jenom taková drobná záležitost. Tak, ty přidáme do salátu. Dále si nakrájíme rajče na kostičky. A jako poslední fázi je salát potřeba důkladně promíchat, aby nám ingredience Zastáváte určitě tradiční způsob míchání? Určitě, pokud možno vše rukama, jak se říká, ruce jsou nástroj králů, že? Jako poslední přidáme lístky rukoly, které lehce natrháme. Takhle talířek bude úplně stačit. Ona je poměrně aromatická, tudíž nemusíme mnoho. Dodá jídlu specifickou chuť, poměrně netradiční středomořské. A nyní si připravíme dressing. 200 gramů bílého jogurtu, tak, olivový olej, sůl, dle chuti, každý samozřejmě, a pepř. Tak nyní důkladně promícháme. Až se nám všechny ingredience spojí. Tak. Dressing nalijeme na salát. Tak a opět promícháme, až se nám dressing dokonale spojí se zeleninou. A tak to vypadá finální verze salátu. Je to ledový salát s rukolou. Nechal bych ho v lednici tak hodinku uležet, slehnout a podával bych s popečenými brušetkami. Děkujeme. Dobrý den, vítám vás u druhé části Vaříme se studenty. Co pak jste si pro nás dnes připravil, pane kuchaři? Dnešním salátem bude rajčatový salát s cibulí. Ingredience: cibule kuchyňská, obsahuje draslík a vápník, dále paprika, obsahuje opět draslík a vitamin C, rajčátka, vitamin C a beta-karoteny. Další ingrediencí je hradecká čistá praměnitá voda, dále
pepř mletý, alpská sůl, ocet. Pokud nemáme ocet, použijeme více olivového oleje s bazalkou. Nyní si nakrájíme cibuli, buď to na kostičky, anebo na proužky. Cibuli rozkrojíme na půlku a buď to krájíme cibuli na kostičky, anebo na celé proužky. Co si myslíte, že je lepší, pane kuchaři? Já osobně zastávám variantu na ty proužky. Samozřejmě pokud by cibule byla vhodná spíš ke smažení nebo do nějakého jiného jídla, tak samozřejmě potom kostičky. Již připravenou papriku si nakrájíme na proužky, které potom budeme dále upravovat na menší kostičky, které potom přijdou do salátu. Jako další budeme krájet rajče. Způsob krájení bude na kostičky. Tento způsob již znáte z předchozího dílu, takže to pro vás nebude nic nového. Pokud už nůž není dostatečně ostrý a rajče rozměklé, může se stát, že kostičky nebudou pravidelné, ale z toho si nic nemusíte dělat. Nyní se dostáváme ke zbytku ingrediencí. Budeme dochucovat. Přiměřeně pepře. Každý dle chuti, že? Ano, ano. A 2 lžíce oleje, anebo podle oka. My dáme ten ocet, takže dáme více. Opět starobylé metode míchání. Na závěr dozdobíme pár lístky rukoly a tady máme výstavní salát. Přejdu do chuť.